Tak, dobrý večer. Moje jméno je Michal Franta a dovolte, abych byl vaším průvodcem dneska o povídání o využití geotermální energie v městě Semilech. Geotermální energie bude slavit tento rok 100 let využití. Rád bych přivítal především vzácné hosty a začal bych asi od pana starosty, který je vám všem známý, takže pan starosta Arský. Dále bych rád přivítal odborníka na geologii, profesora Miloše Karouse, potom odborníka na seismologii, pana doktora Leo Eisnera, potom odborníka na geotermální energii, inženýra Vlastimila Myslila a potom ředitele společnosti Entergeo, potenciálního investora, inženýra Zbyňka Šonku. Dobrý den. Celé tady tohle setkání bude probíhat v rozsahu cirka 45-60 minut. A na úvod bychom vám udělali, že máme krátkou vlastně strukturu, kde zpočátku bychom nechali slovo našim odborníkům a potom v závěru bychom nechali asi to nejdůležitější a to je diskuze, protože i město Semily chce vůbec slyšet váš názor, jaký je na využití vůbec geotermální energie tady u vás ve městě. Tak. A na úvod bych předal slovo panu starostovi. Hezký podvečer vám všem přeji. Jsem moc rád, že jste dorazili v takto hojném počtu. Určitě bude to trvat hodinu, tak myslím, že se můžete posadit i přední řada je ještě prázdná, tady nemusíte hodinu stát, jenom technicky, ať nemáte nějaký výrazný nekomfort. Já jsem si připravil pro vás jen takové krátké představení toho, jak jsme se k tomu dostali, proč vůbec nás to napadlo a jestli to napadlo nás nebo někoho jiného. My jsme v roce 2007 nechali si zpracovat územní energetickou koncepci, podle které jsme zjistili to odborníci ze společnosti RAEN, kteří napsali, že nejlepším a nejvhodnějším obnovitelným zdrojem energie v Semilech k využití je geotermální energie. Asi jako podobně jako většina z vás tu chvíli jsem v tom viděl Island, sopky, Kamčatku, vybuchující plyny, možná už tou dobou i gejzíry v Yellowstoneu. Věnovali jsme tomu ale pozornost, protože až na dalších místech z hlediska návratnosti byla fotovoltaika, byla větrná energie a pracovali jsme na tom dál. Kontaktovali jsme tehdejší takovou vůdčí organizaci Centrum pro výzkum energetického využití litosféry, to je ta zkratka CVEVL, s kterými jsme spolupracovali na přípravě Evropského fondu, který by tuto akci a tuto investici mohl zaplatit nebo pomoci se jim investováním. Bohužel se nedostavil úspěch a byť se ten projekt dostal mezi nejužší do Bruselu, tak nakonec z těch dvou byl vybrán ten druhý a já si myslím, že to bylo něco na řeš, jak tam řeší v řeži jadernou energii. V roce 2010 jsme ale pokračovali postupně a zastupitelstvo v těch krocích, které tady jsou zmíněny, tak jako v roce 2007 zadalo územní energetickou koncepci, pak ji přijalo, pak schválilo spolupráci s CVEVLem, pak v roce 2000 v té době se také zpracovával územní plán, v kterém jsme si k městskému pozemku, který je v Řekách, tak jsme si tam zakreslili, že na jeho místě právě by měla vzniknout případně geotermální elektrárna nebo a výtopna. Nechali jsme také zpracovat v tu chvíli geofyzikální průzkum, který stál asi 1 000 000 korun. Z toho polovinu platilo Ministerstvo životního prostředí, které bylo zadavatelem a také tím odborným garantem, který si o ty data říkal, protože oni to zároveň do geofondu se jim to hodí jako další možnost, další objevená lokalita a prověřená v České republice. Závěrem je, byť ta zpráva má asi 80 stran, takže jenom vypíchnu z toho ten kousek a ona je chráněna, že tato lokalita je nadějnou lokalitou, kde možnost využití geotermální energie je předpokládaná a vhodná.
Nechali jsme si také rezervovat připojovací kapacitu u ČEZu, aby k tomuto pozemku, od kterého je kousek transformátor, jsme mohli 7 MW vždycky od něho odvízt a prodávat. To bylo místo, kde končila síla města. Řekněme, že jsme investovali dohromady něco přes 1 milion korun a připravili jsme si balíček, s kterým jsme řekli, teď jsme na místě, a to je ta poslední věta, kdy se stáváme jedním z nejpřipravenějších měst v České republice nebo míst pro případného investora a začali jsme hledat investory. Na dalším, proč vůbec vstupovat do geotermální energie, samozřejmě byla otázka, která provázela každé to rozhodnutí a každý ten náklad, který jsme s tím měli spojený, a tak to pouze shrnu. Je to obnovitelný a tím i ekologický zdroj energie, kdy elektrická energie v případě dostatečné teploty je na prodej a stejně tak na prodej je i ta tepelná, ale ta je pro využití v tom blízkém okolí, ta se hůř přepravuje než elektrická. Další agregovaná pracovní místa, proč je slovo agregovaná, samotná geotermální elektrárna příliš lidí nezaměstná. To je minimum, to je spíše už to dneska hlídají stroje, počítače, než aby na tom místě stála hromada lidí a tam se vytvořila pracovní místa. Tam, kde se můžou vytvořit pracovní místa, záleží na aktivitě podnikatelů a podnikavých lidí, je tam, kde budou mít na dosah přístupnou a levnější tepelnou energii, tak na to napojené provozy. Tak jak, nevymýšlím to, ale tak jak se objevuje po internetu, tak jsou to provozy typu žampionáren, sušáren dřeva nebo nějaké dosoušení betonových bloků, cihel, nebo to může být pěstírna marihuany pro zdravotní účely, nebo cokoliv takového podobného. Samozřejmě, co pro město to může znamenat, a rád bych, kdyby znamenalo, je ta konkurenční výhoda. Něco, co mají Semily navíc. Protože samozřejmě ve chvíli, kdy hledáte investory, a věřte mi, že za posledních 6 let jsem toho zažil mnoho těch jednání, tak ne na geotermál, ale obecně na investory, kteří v Semile chtějí založit nějaký biznis a zaměstnat tady lidi, tak ta jednání většinou končila na tom, a proč u vás? A proč bychom chodili k vám, když v Turnově jsou roviny, jsou plochy a je dálnice? Dostat lidi přes kopec opravdu hrozně složitý. Povedlo se to vlastně jen ve 2 případech víceméně, když se z Poniklí vrátila část Singing Rocku a zaměstnali dneska už přes 40 lidí v bývalým Svazarmu, ale to je činnost s vysokou přidanou hodnotou, a pak částečně, kde jsme spíš propojili místní podnikatele, a to v případě pekárny. Vzdělávací a informační centrum je jen jako jakýsi bonus, když samozřejmě to bude, je to zajímavá stavba, když k ní dojde, je to zajímavý projekt, tak je přirozené, že k tomu vznikne vzdělávací a informační centrum, které pomůže investorovi k tomu, aby mohl případně postoupit u dalších projektů, a nám také pomůže tím, že samozřejmě každý návštěvník potřebuje jíst, potřebuje nějak o něj být postaráno. Hledali jsme investora od té chvíle, kdy jsme připravili ten balíček toho, že jsme si v územním plánu našli místo, že jsme si nechali zpracovat územní energetickou koncepci, geofyzikální průzkum, a od té doby a připojovací kapacitu jsme hledali investora. Byly to investorské veletrhy, kterých jsme se zúčastnili, samozřejmě na internetových stránkách, přes média jsme také inzerovali to, že tady je ta lokalita, ohlašte se nám. Těch impulzů, které se dostavily, dá se říct, bylo třeba do 10 firem, které se nějakým způsobem informovaly. Často to bylo, protože to je něco nového, často to skončilo na tom, že se informovali a pak řekli, že radši zůstanou u standardního fungování. Hodně daleko se jednání dostalo z Toyotou Tsusho Europe v roce 2010. Někdy v září 2010 jsme tady měli i japonskou delegaci, která už si to byla prohlídnout přímo na místě, jestli to bude to správné místo, kde ty investice do toho vloží. V lednu roku 2012 stoply veškeré aktivity v Evropě v této oblasti a vrátili se zpátky k Fukushimě a k té podobné energie. V roce 2012 se na nás obrátila Top B a následně potom Entergeo, kdy následovalo x jednání a po několika měsíčních setkávání, vyjednávání, ustupování a zároveň vybojovávání si pozic jsme se dostali k nějakému kompromisu, který byl předložen radě města Semily, jestli je přijatelný a projednatelný. Rada ho přijala
A tento kompromis, protože dokud nebude podepsána smlouva, tak není investor a není jediný a nemá žádnou exkluzivitu, byl také zveřejněn na městských stránkách a publikován jako záměr, že to jsou podmínky, které jsou pro nás minimální a v případě, že někdo nabídne lepší, tak mi ještě pořád jsou dveře otevřené. Ty podmínky, je to hrozně dlouhý text, já je řeknu ve zkratce, protože už jsem dávno přetáhl svoji určenou 5minutovku. Podmínkama je to, že ten pozemek, na kterým je podle geotermálu to plánováno, tak bude od města odkoupen a podle územního plánu plánováno bude odkoupen a bude odkoupen za cenu v místě a čase obvyklou. Ta část, která se ho týká. Investor uhradí městu Semily doposud vynaložené náklady, vypracování závěrečné zprávy pro využití hlubinné geotermální energie a náklady ze smlouvy, které tam jsou vloženy, to je cirka 1 milion korun. Investor zřídí nadační fond, do něhož bude odváděno každoročně 3% tržeb z prodané elektřiny z toho limitu, který je tam uveden. Proč tržby a ne zisk? Protože samozřejmě zisk je věc, která není úplně ovlivnitelná, zatímco tržbu tu máte, když to vykupuje ČEZ, tak máte přesně, nebo ČEZ rozvodní závody máte přesně danou. A s tím, že nadační fond bude účelově určen k rozvoji města Semily a jeho území a bude tím rozvojovým fondem. A zároveň, že bude investor postupovat v určitých dílčích etapách a když nesplní v tom čase, co slíbil, tak bude povinen vrátit to, co město mu prodalo a poskytlo, včetně těch pozemků zpátky. Tak, aby nezůstala zablokovaná a teoreticky jsme mohli, když se to jednomu investorovi nepodaří, začít jednat s dalším. To je, myslím, za mě všechno. Tak, děkuji, pane starosto. Takže já bych jenom to shrnul, že pan starosta zatím ukázal vlastně, jaké jsou záměry vlastně města Semily, ale v každém případě bychom chtěli podotknout, že ještě není nic rozhodnuto a právě proto vy jste tady, abyste k tomu řekli ten svůj potom názor a na základě toho určitě budeme dál potom jednat a pokračovat. Tak, to by bylo k tomu úvodu a já bych teď přizval prvního odborníka, a to na geotermální energii, pana Vlastimila Myslila. Jestli by nám mohl v krátkosti říct něco o možnostech využití geotermální energie. Můžete klidně sedět. Dobrý večer. Já bych úvodem chtěl říct jenom vlastně pár slov k tomu, co je geotermální energie. O geotermální energii mluvíme jako o energii, která je v zemi a jde ze země pro naše použití k povrchu zemskému. Je to vlastně zemské teplo, které je tady už od vzniku země, to znamená asi 3,5 miliardy roků. A toto teplo se pomalu dostává z vnitra země k povrchu, kde se proteplují pak horniny zemské kůry, v kterých se teplo hromadí, anebo přemísťuje někde rychleji, někde pomaleji, podle toho, jestli to je více tepelně vodivé horniny nebo méně tepelně vodivé horniny, nebo náhodou je přenášeno vodou nebo plynem. Takže není to rozptýlení té geotermální energie u povrchu, není potom homogenní, protože jsou místa, kde je to lepší a někde, kde je to horší. Vy víte, že geotermální energie je v podstatě přirůstá teplota země, jak se uvádí všude, asi 30 stupňů na kilometr hloubky. A na základě toho teda můžeme říct, že požadovaná teplota nebo potřebná teplota odpovídá potom určité hloubce pod povrchem. Pokud se týká toho odhadu, tak asi těch 30 stupňů se bere jako taková průměrná hodnota pro kontinenty, jinak je v některých místech ovšem samozřejmě ten gradient daleko menší a ta teplota je dosažena už v menší hloubce, to je ve vulkanických oblastech nebo tam, kde je možný příron toho tepla z hloubky po velmi vodivých zónách, jako jsou třeba styky 2
kontinentů, které na sebe nastupují nebo naopak se vzdalují, takže například z toho jsou potom tepelné zóny v Atlantickém oceánu, kde jedním z takových je například ostrov Island, nad kterém, jak víte, jsou sopky aktuálně živé. Totéž je potom například v Indonésii, kde vlastně ty ostrovy jsou vlastně takové praskliny, které se dostává to teplo ze země velké množství a velkou hodnotou. Takže některé ty zóny jsou to. My se bohužel teda jako dostáváme do území, kde je ta země nebo ta kůra konzolidovaná a tudíž není tady předpoklad toho přímého styku těch horkých hornin z hlouby země s naším povrchem, ale přesto jsou tady zóny, kde je to trošku lepší. Pokud se týká současného využívání, tak je teplota zemská v kůře je rozdělená teplotně asi na 3 takové úseky, a sice nízkoteplotní v hloubce několika set metrů, pak je zóna, kde se hovoří o takzvaně středně teplotní potenciálu a pak je teda hlubší zóna několika kilometrů, kde se může hovořit o vysokoteplotním potenciálu zemského tepla. Jak vidíte, tak na řadě míst geotermální energie se už využívá buď jenom jako teplný zdroj, ale také jako na výrobu elektrické energie. A vidíte, že v tom seznamu je celá řada zemí, kde není úplně vulkanická oblast, ale přesto se tam už využívá dost významně některé zdroje zemského tepla. V poslední době je veliký rozvoj například na africkém kontinentu, kde v Kenia má veliký přístup v současné době. Nové projekty jsou prakticky na celém východním pobřeží Afriky, kde jsou příznivější podmínky než na východním okraji. Totéž je potom... Já vás na chvilečku teď jenom přeruším, protože to bychom možná mohli nechat že bychom to možná mohli nechat potom. Tak já to zkrátím teda, ano. Takže na dalším tady vidíte jako první příklad, kdy už v roce 1930 se provozovala vlastně geotermální elektrárna v Itálii. Na dalším obrázku pak uvidíme schémata, tak jak se dneska předpokládá, že by se mohly geotermální energie využívat, a to tedy trojicí vrtů například na těchto 2 schématech, nebo dalším obrázku je dvouvrtové schéma, kdy se předpokládá, že ty zahnuté vrty budou nad sebou, tak aby dostávali prostě pohyb té vody v tom výměníku. Z jednoho vrtu do jednoho se pouští studená voda, druhým ta už ohřátá voda se tahá zpátky a nahoře pak je geotermální elektrárna. Naše území, jak víte, je geologicky rozčleněno na 2 hlavní části, a sice na Český masiv a Karpatskou soustavu. A to je také důležité členění, protože to ovlivňuje geotermální podmínky v jednotlivých částech. Takže zatímco u nás je to celkově geotermálně starší, to znamená několik desítek milionů roků, tak ta karpatská soustava je jakoby mladší, tak tam to teplo je dneska stoupá ještě o něco rychleji než na našem území jinde. Ty geotermální vysokopotenciální, ty ve větší hloubce, jsou teda odhadem, potenciál je počítán podle toho, s jakým přírůstkem lze počítat s hloubkou, a ty hloubkové poměry jsou tedy vázány prakticky u nás na průměrnou hloubku asi kolem 5 kilometrů,
kde potom se dá předpokládat teploty, které by mohly být na povrchu využity z geotermálního hlediska. Tady máte prezentaci České republiky, kde jsou červeně teda označeny ty plochy, kde podle současných znalostí ze stávajících vrtů jsou místa, kde by byly velmi vhodné ty umístění některých těch geotermálních elektráren a tam nahoře se najdete, to je červeně také oblast, kde jsou semily. Takže na této mapce je vidět, že je tady přibližně asi 850 lokalit, které by byly dneska podle současných znalostí vhodné a kde by se mohlo třeba počítat s výkonem elektrické energie 5 až 7 MW, to znamená, že můžeme počítat, že kapacita nebo potenciál geotermální energie u nás je zhruba asi 4000 MW elektrické energie, což je velmi značné, protože to představuje třeba hodnotu Temelína jako celku. Takže, tak, pane inženýre, děkuji moc. Já vás na chvilečku zastavím, jestli můžu. A děkuji vám za váš příspěvek. Vidíte, že máme tady opravdu odborníka. Když jsme se ho ptali, jak dlouho je schopen hovořit, tak on říkal, že většinou ty prezentace má cirka na 60 minut. Takže teď v zhruba 7 minutách jsme ho museli teda zastavit, ale potom bude další ještě možnost v diskuzi. A v každém případě hodně často z geotermální vlastně energií padají dotazy, jak je to vůbec s otřesy. A proto jsme si tady pozvali i odborníka, pana doktora Leoše Eisnera, takže kterému teď předávám slovo. Dobře, takže to, co jste viděli na tom prvním slajdu, byla taková malá seismická stanice, která se používá právě k monitorování těch seismických otřesů v oblastech buď jako aktivní tektoniky, anebo v oblastech, kde se používá ta geotermální energie. Ta seismika se používá hlavně na mapování toho, kudy ta kapalina proudí v tom podzemí, abyste mohli navrtat ty vrty na správné místo, ale hlavním účelem tady v Litoměřicích v Semlech bude prevence toho, aby nedošlo k velkým otřesům. A to je jedno z poučení, které se lidi vzali z těch předchozích pokusů s geotermální energií, kde zkoušeli dolovat právě tu geotermální energii, jako je v Basileji, která je mnohokrát skloňovaná. Co bylo spozorováno, že ty otřesy jsou větší na konci té injektáže a že k ní dochází po skončení té injektáže. Vlevo máte graf z Basileje, kde nahoře ta šipečka označuje magnitudo 3,4, které právě otřáslo do Basileji a způsobilo zastavení toho projektu. Vpravo máte graf ze Solcu z Francie, kde v současnosti funguje geotermální elektrárna a dochází tam zhruba menším otřesům, které také jsou pocítěné na povrchu, nicméně jsou právě kontrolované těmhle seismickými stanicema a dochází k tomu, že pokud dojde k většímu otřesu, tak se zmírní ta injektáž anebo se úplně zastaví, tak, aby nedošlo k poškození jakýchkoliv budov v okolí té hydroelektrárny. Takže lidé se v podstatě poučili z těch špatných výsledků nebo z toho prvního výsledku, který se stal v Basileji a teďka umí ji ovládat. Je to stejné, jako když se na začátku udělali auta, lidé jezdili bez bezpečnostních pásů a vypadávali z auta, když havarovali. Nezakázali auta, nezakázali ježdění autama, ale vymysleli bezpečnostní pásy tak, aby byli bezpeční, když náhodou havarují. Takže přesně tohle je ten systém. Tohle je třeba systém, který by se dal aplikovat tady na tuhle oblast. Prostě máte monitorování v reálném čase těch seismických otřesů, kontrolujete, jak velké ty otřesy jsou a pokud dochází k malým otřesům, pokračujete v podstatě dál, proto je tam zelená, je to systém seismického semaforu. Pokud dojde k těm otřesům mezi 0 až 1,5 a takové otřesy by ještě nebyly pocítěné na povrchu z hloubky 5 km. To by byly opravdu jenom zaznamenané těmi seismickými přístroji. Nastává varování, musíte zmenšit objem injektáže, pozorovat seismicitu dál a pokud se nezmění seismicita, pokud bude pokračovat dál, tak nesmíte dál injektovat. Pokud se seismicita změní, můžete zase zpátky dál pokračovat v injektáži.
A pokud samozřejmě dojde k nějakému většímu otřesu, tak musíte okamžitě zastavit, odčerpat tu kapalinu, aby nevznikla, aby tam nebyl důvod v podstatě k tomu, aby vznikaly další větší otřesy a zabránit v podstatě těm největším otřesům, které by mohly něco poškodit. Nicméně ten systém funguje, je aplikován, existují na to normy, dokonce v Německu jsou přesně přijaté předpisy. My bychom v podstatě přijímali stejnou normu, nebo aplikovali stejnou normu, jaká se používá v Německu. V Německu těch projektů na geotermální energii jsou desítky teďka řádově a ve všech se v podstatě aplikuje ten stejný systém, který zabrání těm negativním důsledkům ve smyslu zemětřesení. Tohle je další příklad injektáže. Opět vidíte, ty tečky jsou tam velikosti těch zemětřesení. V průběhu injektáže dochází k slabým otřesům, po injektáži dojde k tomu největšímu otřesu. Takže vy v podstatě máte varování před tím, než ten velký otřes se stane. A to je hlavní rozdíl mezi otřesy vyvolanými geotermální energií a otřesy přírodními, jako zemětřeseními. Já jsem přemýšlel, jak to jako zjednodušit, když by jsem to převedl do řeči jako malých, každý ten otřes by byl jako malá zvuková bublina, tak by tyhle ty otřesy z geotermální energie by byly něco jako pu, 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 pu. Velký otřes na konci. To zemětřesení začíná ba na začátku a pak máte pa, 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 spoustu malých otřesů potom. To je ten principiální rozdíl v tom, že máte varování v geotermální energii, že něco velkého se přichází a v podstatě můžete něco kvůli tomu dělat, zatímco u těch velkých zemětřesení, přírodních zemětřesení, my to nemůžeme ovlivnit. Asi všechno. Tak, děkuji panu doktorovi za vysvětlení ohledně mikrootřesů a vlastně to, co říkal, je, že v dnešní době ta věda je na tak vysoké úrovni, že dokáže za pomocí geotermální energie vlastně ty mikrootřesy kontrolovat. Tak a vlastně teď jsme se dozvěděli něco o otřesech, předtím jsme se dozvěděli něco, co to je vůbec geotermální energie a já bych teď pozval odborníka na geologii, který by nám přímo objasnil vůbec, jak to vypadá vlastně s tím podložím tady v Semilech a v okolí. A to bych poprosil pana profesora Karouse. Já děkuji za slovo a protože jsem měl to obrovské štěstí, že oba dva kolegové přede mnou už jako řekněme podrobně se taky pustili do otázek geologie, tak budu velmi stručný. Já bych chtěl říct, že prostě podmínky, pochopitelně první podmínky, jestli jsou podmínky geotermální energie, jestli jsou vhodné, tak se prostě dá zjistit z těch regionálních termálních map, ale potom je potřebí také zjistit, jestli ty geologické podmínky jsou nejenom z teplotního hlediska vhodné, ale z hlediska i toho, jestli tam tu vodu, kterou tam prostě do té hloubky 5 kilometrů pouštíme, tak jestli ji tam nemusíme tlačit velikou energií a vysávat také nahoru velkou energií, protože v tomto případě by se ta energie, kterou my vyrábíme odebíráním toho tepla ze země, by se ztrácela. Proto se potom provádí podrobnější geologický průzkum a tady vidíte teda v podstatě, aniž bych to musel nějak moc vysvětlovat, že ze severu se nachází horniny krystalinika, jsou to nějaké břidlice. Pod tím ale je důležité, že leží tady oblast permokarbonských sedimentů, které jsou, řekněme, takové subhorizontální a tvoří víko nad tou tepelnou energií, která se nachází v hloubce. Ty sedimenty mají lepší tepelnou izolaci a proto víceméně to teplo, které tam dole v hloubce je, drží. To je další příznivá podmínka pro to, aby se ta geotermální energie tady mohla těžit. A říkal jsem, další nutnou podmínkou je objevit místo, kde ty horniny v hloubce jsou nějakým způsobem rozbité, aby tam ta voda volněji proudila. Ona nikdy neproudí volně, vždycky se tam musí natlakovat a musí se sát nahoru, ale čím bude to prostředí, řekněme, rozbitější, poréznější, jak říkají geologové, tak tím spíše bude prostě to místo vhodné pro to situování geotermálního vrtu. My zjistíme, zatímco teda na povrchu můžeme zjistit, jestli tam existuje rozbitá hornina prostě odběrem vzorků a tak dále, tak v hloubkách, řekněme několika kilometrů, už na to musíme mít jiné principy, jiné přístroje. Ty přístroje jsou geofyzikální a těží z toho, že třeba například hornina, která je rozbitá a je poréznější, je to v podstatě načechraný materiál, tak se projevuje v tíhovém poli se projevuje jako prostě ztráta hmoty. V
například v elektrických metodách většinou toto prostředí je nasycené vodou a projevuje se jako elektrický vodič. To znamená, že my z povrchu jsme schopni zjistit, kde tyto tektonické linie jsou. Pochopitelně dalším problémem je zjišťovat, jaká je teplota v hloubce. Ta se dá zjistit jednoznačně pouze vrtama, ale dá se potom vypočítat, podle některých modelů se dá spočítat, jak vypadá ta hloubka. Tady máme, jak vidíte, napsáno několik vrtů, které tady v okolí byly prostě prováděné a na kterých byla měřená teplota a z této teploty my můžeme extrapolovat, jak by ta teplota vypadala hlouběji. Tento výpočet je ovšem pochopitelně už teda závislý na nějakých dalších prostě možnostech a matematických výpočtech, řekněme na těch matematických výpočtech, ale jasnou představu získáme pouze jenom průzkumným vrtem. To znamená, další fází tohohle z toho prostě zjištění je průzkumný vrt, který se dělá do hloubek, dejme tomu řádově kolem kilometrů nebo kilometrů. Teprve, když tento vrt ukáže, jestli tady jsou příznivé podmínky, je potom možno přistoupit k dalšímu prostě využívání geotermální energie. Děkuji vám za pozornost. Tak děkuji taky panu profesorovi za vysvětlení ke geologii a já bych pozval sem teď pana ředitele společnosti Entergeo, pana inženýra Zbyňka Šonku, který by vám v krátkosti něco řekl o výstavbě a využívání v městě Semilech. Děkuji. Dobrý den. Já nechci vám brát čas na dotazy a nějak zdržovat právě tím, co mám já na srdci, spíš bych nechal místo toho, co máte na srdci vy, ale to, co předpokládám, zajímá každého, je, jak potenciálně taková výstavba geotermální elektrárny vypadá. Tady vidíte na animaci vlastně vizualizaci umístění naší elektrárny na pozemcích právě v oblasti té mazutové kotelny na konci sídliště řeky. A to, co je na tom zajímavé, je, že ty žluté části je to, co by se vlastně mělo přidávat. Už to zmizelo. Tak to, co vlastně ty malé žluté kostičky, je to, co by přibylo, všechno ostatní vlastně by se konalo v již dnes existujících objektech. To znamená, že i vlastně montáže, nadzemní technologie a podobně by víceméně nebyly pro vnějšího pozorovatele nijak viditelné a nijak by ho tím pádem ani neobtěžovali. Ale zpátky k té časové posloupnosti. To, co zvenku není vidět a co je prakticky jednou z nejdelších etap té výstavby, je vůbec samotná příprava toho projektu. Příprava, teď mám na mysli na místě, právě ty průzkumy, zkoumání, tak jak o tom tady hovořili jednotliví odborníci. A přesně, jak jste teď slyšeli, my jsme schopni velmi přesně zjistit, jak to pod tou zemí vypadá, i do těch kilometrových a 5kilometrových hloubek, ale už horší je to s tím zjistit, jaká je tam teplota. To zatím dnes neumíme. Takže právě průzkumný vrt je třeba cestou k tomu, jak získat potom informace o teplotě. A teprve právě ve chvíli, kdy vy víte, jaké dosahujete teploty a jaká je ta průstupnost pro vodu, kolik litrů za sekundu a jak teplé vody jste schopni získat, tak potom podle toho můžete teprve vlastně přesně naprojektovat tu nadzemní technologii. Z hlediska časového, ta příprava, to bych počítal v řádu čtvrtletí. Pokud se bavíme o vrtání, tak jeden ten 5kilometrový vrt by se v průměru měl dát vyvrtat řádově za tak 3 měsíce v průměru. Ale zase při tom vrtání prakticky ten vnější pozorovatel nic moc nevidí, že by se něco dělo, tam stojí věž a dole v podzemí se cosi odvaluje. To, co bude vidět a co by potenciálně mohlo nějakým způsobem i rušit obyvatelstvo, je okamžik vlastně přivážení, montáže a potom zase demontáže a odvážení toho vrtného zařízení. Ale to se bavíme o dnech, řádově dejme tomu o 1 týdnu. Takže já si osobně myslím, že spíš se bude jednat o atrakci, než o nějakou zátěž. Spíš to bude velmi zajímavé sledovat takovou montáž. Ale ano, budou tam desítky nákladních vozů přivážet a potom odvážet tu demontovanou část.
No a já myslím, že se dostaneme pak při vašich otázkách na ty téma nejrůznějších vibrací a podobně. Tam bych možná předešel, vibrací se skutečně není třeba bát, protože jestliže nějaký stroj vibruje, tak to znamená zároveň, že směřuje ke svému zániku. Neboli všechny ty technologie jsou koncipovány tak, aby se vibracím zabránilo. Protože ve chvíli, kdy mi začne vrták vibrovat, to víte sami, když budete vrtat si jenom doma do zdi, tak se v následující půl vteřině zlomí. Takže o to skutečně zvrtání, respektive z vibrací, není třeba mít strach. Dále tam byly obavy z hluku, to se zase samozřejmě řeší protihlukovými stěnami a například i použitím elektromotoru, takže víte sami, že elektromotor je prakticky bezhlučná záležitost, ale i tak je třeba dodržovat všechny normy. A tady bych vás chtěl uklidnit na závěr svého vystoupení takovou, bych řekl, jednoduchou kalkulací. To vrtné zařízení nás stojí prakticky srovnatelnou částku, jestliže vrtá nebo jestliže nevrtá. V případě, že překročíme nějaký limit, nějaký stanovený, a ne námi, ale samozřejmě státními orgány a stavebním úřadem stanovené limity, tak má ten orgán pravomoc tu stavbu zastavit. Ve chvíli, kdy nám zastaví takovouhle věc, tak každým dnem přicházíme o spoustu peněz. Jak jsem říkal, ať vrtáme nebo nevrtáme, jsou to prakticky stejné náklady. Je tam zařízení, je tam osádka, jediné, co vlastně se neopotřebovává v tu chvíli, je vrták a nespotřebovává se ta elektřina pro to vrtání. Ale je to, čeho se právě ten investor bojí nejvíc. Takže nebojte se, že bychom si řekli, oni to vydržejí, můžeme tady hlučet. Ne. Tak abych asi poděkoval a nechám prostor na dotazy. Dobře, děkuji panu inženýrovi za ještě představení vůbec tohoto předběžného podnikatelského zájmu. A ještě než se dostaneme k diskuzi, jsme slyšeli tady teď několik slov odborníků, ale přesto na závěr bych ještě předal v krátkosti slovo tady panu starostovi a potom bychom se dostali k diskuzi. Děkuji za slovo. Správně jste uvedl, že já nejsem odborník. Já nejsem odborník a proto spolehám na státní orgány, které mají tu pozici, pro které jsou placeny a pro které jsou zřízeny, což v tomto případě je Báňský úřad, Ministerstvo životního prostředí, Ministerstvo průmyslu a obchodu, hygienické stanice, které mají hlídat všechno to, co by občany města mohlo obtěžovat nebo nějakým způsobem ohrožovat. Město Semily v tom má pozici má pozici zásadní, a to tu pozici, že územní plán určil geotermální elektrárnu a výtopnu na jeho pozemek. To znamená, že bez města to jde těžko realizovat. A proto jsme se rozhodli, protože si myslíme, že je potřeba, že to není v případě, že dostaneme se k té realizaci, nebo dostane se investor k realizaci, že to není projekt, který by tady ovlivnil nám život pozitivně na příštích 20-30 let. To je na dlouhou dobu, tak chceme, aby jsme zapojili co možná nejvíc občany do té diskuze. Proto vám všem děkuju. Hrozně moc, že jste dorazili dneska, protože ten leták samozřejmě je krátký, je populární cestou napsán, je zjednodušující, ale já očekávám, že vy, kteří jste přišli, jste tady právě proto, že vám informačně nestačil a chcete položit otázky těm, odborníkům, kteří jsou tady dneska pro vás připraveni. Byť nám to zákon neukládá, já to považuji za slušnost a působí to trošku protismyslně, ale řeknu už to teď. V rámci druhého kola prezidentských voleb, které budou probíhat cirka za 10 dní, budete mít možnost a budou mít možnost všichni semilští občané, kteří se zúčastní voleb nebo kteří přijdou tam do té místnosti volební, tak tam bude umístěna petice, která, a byť to zní paradoxně, jak jste viděli, město postupné kroky dělalo pro petici nebo pro využití geotermální energie, tak ta petice, kterou organizuje město, tak je paradoxně proti. My chceme znát názor a chceme vědět, jestli jsou lidé proti.
bylo by zbytečné pro nás sbírat podpisy pro. Takže a zároveň dávám v tuto chvíli příslib, že ve chvíli, kdy, a včera jsme to projednali v radě, ve chvíli, kdy bude petice nad 50% účastníků proti, tak město Semily ze spolupráce ustupuje a v případě, že to bude nad 20% voličů, tak budeme vyhlašovat místní referendum. 4. února bychom to potom vyhlásili na zastupitelstvu. Takže 2 formy to má. Petice, která bude proti, když bude 50%, není potřeba vyhlašovat místní referendum, okamžitě jednáme, a když by to ale překročilo 20% všech voličů, tak budeme přistupovat k vyhlášení místního referenda v této otázce, protože uznáme, že je opravdu jako ta otázka natolik závažná, že je potřeba, aby jsme se k tomu vyjádřili a vrátili v daleko větší šíři. Takže to snad jenom veřejný příslib, který jsme se dohodli, že na radě, že pro zapojení občanů chceme určitě udělat. Tak, děkuji. Já taky děkuji panu starostovi, takže opravdu vidíme, že město chce slyšet váš názor a na základě toho se rozhodne.